Tak můžete. Dávám s Bohem všem břehům proklatým, který v drápech má ďábel sám. Přijdi bílou šalupy a grej, Jiříku desům, který znám. Jen tři kříže z bílýho kamení někdo do písku poskládal. Slzy v očích měl a ruce zavený, loni dení, co sám do něj psal. Můžete se napít toho piva ještě? Vyschne mi krku, tak se napiju. Peklo na zemi.